odejde, odejde, to mi zapojeno, možná 20 počítačů, šest kamer, vidí všechno. Thank you.
tak mu jedeme. Yeah!
Jo, teď to jdeme na svůj a teď to vyskočíme, jo? Kde máš elektriku? A počkej, to je tady. Já jsem tady. No, já jsem tady. Nejde o elektriku, tady máte zástupce. Kde jsi zapojený? Jo, dobré. Tak
Silloin kello haittaa, kun mä tanssin alla hiaskan aitoa soitelikkaa.
přestávce. Thank you.
jsou výživný. Time 29.59. Tým Švédska si bere oddechový čas. Tým Sweden is taking a time out.
Matyasová. Asistence hráč číslo 27. Olivia Kovesová. A číslo 24. Emma Kovesová. Volleyball team Canada. Scored by number 17. Emma Kovesová. Assisted by number 27. Olivia Lopez and number 24, Emma Marquez. Time 47:46.
24.
Thank you.
Dámy a pánové, prosím poslouchejte přestávku hymnu Kanady. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Canada. Might IHF ice hockey tournament will continue